Ahoj, my jsme Dreambowls. A přicházíme s konceptem Vytvoř si svoje smoothie. Dreambowls bude představovat provozovnu s exotickou tématikou, kde se zákazník může sestavit svou misku až ze 32 ingrediencí. Proces probíhá ve třech jednoduchých krocích. V prvním kroku si vyberete mražené ovoce, v druhém kroku vyberete základ z různých druhů mlék či obyčejnou vodu a po rozmixování přichází v posledním kroku zdobení misky, z rozsáhlé variace posypů a čerstvého exotického ovoce. Velikost cílové skupiny odhadujeme na 7645 zákazníků v jednom dni. Počítáme, že tam přijde 95 zákazníků denně ve věku 15 až 34 let. Průměrně u nás člověk utratí 189 korun za smoothievou i s pitím. Do cílové skupiny našeho podniku zahrnujeme každého, kdo vyhledává zdravé varianty sladkého jídla. Dále zákazníky, kteří pají na složení jídla například kvůli potravinové alergii. V neposlední řadě jsou našimi spotřebiteli aktivní uživatelé sociálních sítí. Smoothie Bowl se díky svým výrazným barvám a celkové estetičnosti prosal hlavně na Instagram. To dělá celý koncept virální. Na českém trhu přímého konkurenta nemáme. Proto bychom se stali prvním podnikem, který se zaměřuje na Smoothie Bowl. Díky své možnosti chutí se i ten nejnáročnější kurmát u nás vybere. Otevření podniku plánujeme na květen roku 2023. Jako počáteční investici budeme potřebovat 1,5 milionu korun. My jsme schopné vložit 500 000 korun do svého a proto hledáme investora, který by nám pomohl dofinancovat náš biznis. Milion korun vložíme do vybavení naší prodejny a také na její rozvoj. Návratnost vložené investici odhadujeme na 1 rok a 8 měsíců. Investujte do nás, protože věříme, že sladké jídlo může být zdravé a bez výčitků.